jsme v vojenském újezdu Libava a probíhá právě výstavba materiální základny humanitární pomoci. Tato humanitární základna se staví na kapacitu 450 osob. Pro ubytovací část je to celkem 30 stanů, přibližně dalších 15 stanů pro obsluhu a zabezpečení této základny. Tato základna bude zabezpečovat základní životní potřeby pro ubytované, a to zejména ubytování samotné, stravování, hygienu, lékařskou pomoc, eventuálně, když bude potřeba, i psychologickou pomoc. Nejtěžší úkol při tom plnění je samotná logistika, to znamená zabezpečení dovozu a správného načasování toho materiálu, který se bude používat při samotné výstavbě.